Так як ті хут наламаєш лістичка? Це то є. Так як ті хут наламаєш лістичка? Ale Jirko, nesi kdy tomu šlichtička, je ten normálně polivka. A byla dobrá? Jo, ale ty té máš už dlouho, ne? Nemám. Ne? Tak co, jak chutná šlichtička? Co? Tak to ochutnej. No. Tak co na to říkáš? Co? Je to dobrý? Co? No. Jako, já jsem myslela, že to bude něco jiného. Aha. A to je dobrý? Tak to Lidko nedávaj na to. Na internetu to bude. Proč? Aby věděli, jak jsou moje šlechtičky dobrý. A? Kdo to je? Co pak vám zase připravil Jiří Láska schizofrenik za šlechtičku? Pište na e-mailovou adresu jiriláska@jiriláska.cz. To je ale šlichta. A tady jsou k tomu brambory. Chceš mi říct, co to je? Úplně výborná. Cože jsi říkala? A není tam maso žádný, víš? Není, no. Co jsi říkala? Je to je výborná, je. Polívka? Polívka je výborná, no. Jakou bys dala známku? No to největší. Jo? 100krát potrženo a 100 hvězdíček. Jo. Takže ti chutná, jo? Chutná, no. Úplně výborná. Jo, co to je? Co to má být? Tam stojí s nožem, ne, ty vole? Jirko, nedělej to. Tak já jo. Jak ti chutná tahle polévka žampionová? Jak ti chutná? No, je to dobrý. Jakou bys dala známku? Jedničku. Jedničku? A co nebo ti dáš? Nebo pětku. A myslíš, že by někdo to koupil v restauraci, tuhle polívku? Ne, třeba jo. Jo? Třeba já? Třeba ty jo. A kolik bys za ní byla ochotna dát? Třeba, já nevím, kolik by mohlo být za ty polívku, nevím. Kámo, co to je? Tady jsou behind the scenes. Jirko, nedělej to. Tak já jo. Jak ti chutná tahle polévka žampionová? Jak ti chutná? No, je to dobrý. Jako... Co to? Tohle je od Jiřího Lásky. Jo. Babi, já chci taky někdy mít sex. Ne, to nemůžu. Ale jsem nemocný, já nemůžu ho mít, jo? Tak ho neměj. A proč ho nemám mít? Každý má na to nárok. No já nevím, tak to je zbytečný zatím. A proč je to zbytečný? No protože máš práci. No a každý má snad nárok, ne? Ne, každý. Každý nemůže mít sex? Nemusí, ne. Nemusí, nebo ne. Proč? No protože je lepší, když je čilej. Čilej a proč? A zdravej. A zdravej, ale já nejsem. Co to je? JiříLáska.cz. Jmenuji se Jiří Láska, narodil jsem se z velké lásky do živ, kteří mají oba dva těžkou schizofrenii. Výuka, tak dobrý no. Proč to má i stránku na ČSFD? Otázky pana Lásky. Tak to je brýno, vole. A co tam ještě dělá? A je to tady. Šlicht. On mu spadl web, hovno. Nespadl. Šlichtičko, šlichtičko, popojdi maličko, sedíš tu u cesty, stane se neštěstí, něco tě zajede. Dobrou chuť. Nazdar, Kubo, jdeš ochutnat šlichtičku Jiřího Lásky? Ano, jdu. GG. Nějaký věci jsou extrém. Tak tohle to je super šlichtička. Super šlichtička. Pokud chcete, přijďte ochutnat. Nemá to chybu. Ty vole. To je Michal Noga a jeho cheat day. Takže to ještě poslední. Má to 200 000 views. Dobrý den. Tak jaká dneska bude šlichtička? Nebude to montážní pěna? Ne. Je to bramborová kaše. A k tomu krůtí medailonky.
A kdo to bude ochutnávat? No přece moje máma. Ta je specialista na ochutnávky. Šlichtičky, šlichtičky, kdo pak vám dal chuť? Byl to Jiří Láska, schizofrenik a šlichtičkář? Dobrý den, tak jak... Tohle už nikdy nechci vidět. A znáš Spratka? Ty vole, Spratka neznám! Líbí se mi. Kdo to je? Docem, a z tomé Lamborghini Hurricane, jo? To je takový nejlepší auto. A pak se mi ještě druhý auto, je typ, můj typ. Mně se líbí, jak se jmenuje, Jaguar, jo? Takový Jaguar. Takže otázky a povedy odpovídal tvůj zpráťa. Zdar. Prostě, to je moje VIP. To je můj VIP divák tady na kanále, víš? Znám Spratu, znám. Viděl jsi Spratka, jak si honil na IG livestreamu? To jsem neviděl, Míro. Jiří Láska si domluvil s fanouškem, aby mu... To nebudu pouštět. Dobré, no. Vojtas, tady máš další video. Jiří Láska, OK? Sypu ti to dneska, ty vole. Ty si ptáš, jestli má špagety, nebo můj s makem. Takže má odpověď je, radši jsou ti špagety, jo. A nebo, jaký si, a ještě se ptáš, jaký špagety, to ti řeknu bolenské špagety, jo. Ty jsou o mě, mě, no. Nebo česky, gete, kete. Kamu, to je prostě přesně to, co mi poslal, jak se jmenuje ten emote, Marty, co jsi poslal na to 7TV. Že prostě Marty mi poslal tady ten emote, to je přesně to, jak mluví ten Spratek, hele. Mluvení se streamerem je jako když se snažíš mluvit se zlatou rybičkou, která čte každý třetí slovo, který napíšeš, kámo, doslova takhle funguje. Když mi napíšete nějakou dlouhou zprávu a já čtu vždycky jenom, vole, každý druhý, čtvrtý, třetí slovo, doslova, to je true, a doslova takhle mluví ten Spratek, píčo, ty mu napíšeš zprávu, on přečte každý třetí, vole. Poslouchej, jak to říká. Doslova to samý, jedna ku jedný. Ahoj, ty si ptáš, jestli má špagety? Nebo můj s makem. Takže má odpověď je, radši jsou ti špagety, jo. A nebo, jaký si, a ještě se ptáš, jaký špagety, to ti řeknu bolenské špagety, jo. Ty jsou o mě, no. Mňam. Když dneska nebude brankář proti Švédsku chytat, jde použít tohle. Kuma. Je to 2-0. Tak, či jdem se podívat na tu, ne, na tu Adélu, do prdele, no to je jasný, vole. A děkuju, že chodíte na mé streamy, aspoň máte nějakou zábavu. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.